Tady je víkendová frekvence 1, sobotní odpoledne, s vámi Petr Wagner, Jana Knížková a společně s námi taky Marta Jandová na telefonu. Já tě zdravím, Marti, ahoj. Ahoj, Peťo, ahoj. Nebo mám říct Marta Wernerová? Ještě ne. Ještě jsem Jandová. Může to být letos? Už změna? Hele, jako ještě to přesně nevíme, ale možná jo. Prosím tě, Marti, máme víkend, jak ty trávíš víkend? No tak pokud vlastně teďko od té doby, co jsem těhotná, co jsem ležela a od té doby, co jsem vlastně, co jsem maminkou, tak ty víkendy, jako skoro každý jiný den trávím s mojí dceruškou, to je samozřejmě, ale tím, že vlastně máme tatínka doma o víkendu, tak se snažíme chodit na další procházky, nebo i něco podniknout, nebo jít na návštěvu, udělat si spolu hezkou snídani, zajít si na trh pro nějaký dobrý jídlo. Takže my jsme takový docela aktivní, my jako neumíme ležet na gauči a flákat se celý víkend, my musíme aspoň jeden den využít právě nějak hezky. A tím, že máme dva psy a že naše miminko hodně rádo spí v parku v kočárku, tak to je takový jako hlavní náplň, prostě naložit auto a jet třeba na 2 hodiny do Strmu. Hele, odpočíneš si třeba, když seš, já nevím, holčička vstává třeba v noci, a nebo brečí v noci a ty k ní vstáváš, tak jakože třeba vyšleš partnera odpoledne, jakože vezme kočárek, jde drandit a ty se jako v klidu vyspíš. Máte to taky takhle hozený, nebo ne? Někdy jo, někdy jo. Hlavně třeba o víkendu on je hodný, že třeba když mám za sebou hodně blbou noc. Ona docela, ona je hodná, ona teda spávala líp. Už mě ale budí, ale furt mě budí málo. Budí mě fakt jako dvakrát, třikrát za noc, ale zpět prostě už je vzhůru a chce diskotéku. Jo. Takže od 5 do 7 si hrajem a v 7 zase padnem za vlast. Ale někdy, když jako jsem hodně unavená, protože přece jenom trošku práce do toho občas mám. Když on jí prostě on jí vezme a hraje si s ní nebo s ní do parku a nechá mě vyspat. Nebo jí můžeš dát tatínkovi. On jí miluje a kdykoliv může, tak si jí chová. Takže on je z ní taky úplně vedle. On nějak prostě na ty holčičky je zatížené, jak má 4 dcery vlastně, jako má ještě vnučku. To samozřejmě, že by si přál nějaký toho chlapa, ale už se tomu směje, že to budou naši už jenom samý holky. Co ty a práce? Protože vím, že naposledy jsem tě zaregistroval v nějakém seriálu na Nově a tam se hrála nevím si jako profesorku nebo? Ano, to učitelku na Gimplu. A co teďka? Muzikál, co teďka nějaký natáčení nebo koncerty? No tak muzikál teďko nemám, natáčení taky žádný nemám, jediný vlastně co mě čeká, teďko mám docela volničko, ještě já jsem takový akorát minulý týden jsem vlastně zpívala ve Zlíně s Filharmonií a ještě se zpívákem z Arakainu, s Ondou toho ženským, jsme dělali takovou rock symfonii, tak to bylo úplně nádherný, prostě rockový písničky v podání filharmonie. Jinak mě vlastně čeká porodcování neboli couching v televizi v další hudební soutěži s Barinkou a Sepou Vojtkem, s Míšou Davidem a tak. A do toho ještě nám bude vycházet nový album a pojedeme na jaře na turné. Počkej, takže album, takže klasicky se bude jmenovat album Marta Jandová třeba 15. Ne, bude to album Die Happy, mojí kapely německý. A album se jmenuje Ever Love. Na telefonu ve víkendové odpoledni na frekvenci 1 Marta Jandová. Marti, já ti držím palce, ať se všechno podaří, hlavně zdraví našim dětem a budu se těšit, že se někde zase potkáme. Měj se hezky a naslyšenou. Ty taky, Péťo, papa, ahoj.